V minulém vysílání jsme operativně zařadili tiskovou konferenci hejtmana Jihomoravského kraje k situaci kolem neschváleného nouzového stavu, když pan premiér se rozčiloval, že mu už jeho výmysly nikdo nevěří, takže tím způsobil nejen vážné škody podnikatelům a živnostníkům a soukromým osobám, ale i mezi veřejností pořádný chaos, který nyní musí zachraňovat hygieny a hejtmani, ale fotbalisti FC Kuřim hned tak nic neporazí a přes negativní zprávy o pokračující karanténě si plánují, co budou dělat, až tahle ta šlamastika s covidem poleví. Mezitím napůl téměř bez povšimnutí byl kuřimský klub FC Kuřim ustanoven jako okresní centrum fotbalové mládeže Brno-Venkov, takže my jsme si toho povšimli a domluvili si s hlavním trenérem fotbalistů FC Kuřim Janem Mikiskou poptat se ho, jak to bude, až karanténa skončí. Tak jak FC Kuřim žije v době těžké koronavirové krize? Tak žije. A všechny týmy od starší přípravky až po A tým mají individuální plány, který nebo hráči mají za úkol je posílat trenérům. Ti je zpětně nějakým způsobem kontrolují, zasílají je zpátky hráčům s nějakýma připomínkama, na co se zaměřit a tak dále. Víceméně se věnujeme v tomto období všeobecné vytrvalosti, práci s míčem v obyváku a ta situace prostě není ideální, nicméně se snažíme trénovat a pracovat, aby ti kluci byli připraveni, až se bude moc začít trénovat společně na hřišti, až se nám to trošku nějakým způsobem rozvolní, no, tak uvidíme. Takže vidím nepošlapané hřiště, takže tady se netrénuje, trénuje se teda individuálně, využíváte třeba taky běžecky trapti okolo srpku. No tak já myslím, že kluci plní ty individuální plány na výbornou, musíme pochválit, že 70-80% všech kluků ty plány posílá. Mám tam pár kluků, který podle mě budou až před trénování, nebo z kterých se stanou atleti. Ale určitě ta situace není taková, jak bychom si představovali. Jo. Já mám velký strach z toho, až se to rozvolní, co se nám vrátí zpátky do klubu, jestli všichni kluci budou mít do toho fotbalu takovou chuť nebo všeobecně sportovat. Já doufám, že to tak bude, protože co mám zprávy od kluku, tak se na to strašně těší, až budeme spolu. A já těž fakt jako doufám, že třeba do 14 dnů do měsíce se to rozvolní a bude to dobrý. Hodně spolíháme na to, že jakmile ty kluci začnou chodit do škol, tak že by mohli začít sportovat a mohli jsme se tady společně potkat a rozjedeme to na plný koule, jak se říká. Takže teďka vlastně trénují doma v obýváku míčovou techniku, jste říkal, trénují s maminkama. Trénují s maminkama, s tatínkama, trénují se sourozencama. Určitě se kluci i potkají mezi sebou a jdou si zakopat, i když teďka v té námraze není opravdu moc kde. A co se týká kondice, už to jako taky nikoho nebaví, protože když běháš sám 3 měsíce tady někde okolo srpku nebo na hrázi, tak už je to opravdu těžké ty kluky motivovat, takže je to složitý. No, teď se vrátím ještě k tomu těm rozehraným soutěžím, jak to bude, když se to uvolní, ty soutěže se dohrají, nebo jak to vidíte? Tak to bych upřímně taky rád věděl. Momentálně se start soutěží, co mám zprávy, posouvá na konec března. Je několik variant, co jsem mluvil s lidmi ze svazu, tak mě tvrdí, že udělají všechno pro to, aby se soutěže dohrály. Nicméně pokud budou takovýhle opatření, tak si myslím, že dohrání soutěží bude opravdu složité a z mého pohledu až nereálný. Baví se lidi o tom, že by se aspoň měl dohrát podzim, to znamená zápasy, které byly už vlastně zrušený na podzim, by se dohrály v průběhu jara. Tím pádem by se dohrála polovina soutěže a byly by možné udělat postupy, sestupy. Ale jakým způsobem to bude, nebo jestli to vůbec bude, nebo kdy to bude,
tak to opravdu nevíme a myslím si, že to neví zatím nikdo. No. Kluci si vlastně stojí v těch soutěžích rozehraných. Jak jste s nimi spokojeni? Tak, když vezmu to celoklubově, tak A tým nám okupuje někdo okolo 10. místa. A dorost, tam jsme před sezónou očekávali, že na to budeme o trošičku líp, nicméně ztrácíme na boj o postup nějakých 7 bodů, což není jako kdyby nereálné, s tím, že se nám podařilo kádr staršího dorostu doplnit o 3 pro mě jako opravdu fotbalisty. Takže kdyby se nám rozjelo celé jaro s dohrávkou podzimu, tak si myslím, že by se kluci ještě mohli porovat o postup. Mladší dorost, ty hrajou špicu své soutěže, ale bohužel nepostupují ani nesestupují. Starší žáci, ty se s tím statečně rvou, protože nám chyběl ročník 2006, takže to máme posunutý, že nám hrajou víceméně 2007. A hrozně se těším na příští rok, kdy 2007 budou dorazový ročník ve starších žácích a z mýho pohledu budou servát o postup do divize. Tam tomu jako docela i věřím, že budou do 3. místa. Mladší žáci hrajou výborně, ty musím pochválit, ty hrajou taky o špicu tabulky a přípravky. Tam já osobně se u přípravek na výsledek nedívám. Jo. Tam by to mělo být o tom, že ty kluky by to měly bavit, měli by se naučit nějakému řádu, měli by se naučit mít rádi sport, ale když to vezmu výsledkově, tak krajský přebor přípravek, okupujeme 1. 3 místa, mladší přípravky, obrovský úspěch na Ondrášovce a ty mladší, úplně ty nejmenší naše přípravka, tak ta nemá na okrese konkurenci, protože s těma klukama pracujeme od tří, od čtyř let a když ty kluci 3 roky pracují, tak pak ten jejich nástup proti klukům v 7 letech, kteří s tím fotbalem začínají, tak je to prostě znát, takže z tohle mám radost. Jakým způsobem se nyní v té době koronavirové krize těšíte na oslavy 90 let kopané FC Kořín? Tak já se na ně těším moc. Jo. Je to určitě takový významný milník pro celý klub. Připravili jsme nové logo, připravujeme oslavy, které by se měly odehrát na začátku září. Máme v plánu velký turnaj přípravek, máme v plánu povolat starou gardu Kuřimi, kde si to kluci rozdají mezi sebou. Já osobně se na to těším moc. Já zejména budu mít na starosti turnaj přípravek, nebo těch našich nejmenších. Osobně bych to chtěl tak, že by jsme v pátek měli tady okresní kvalifikaci, které by se zúčastnili naši partnerské města nebo kluby, jako je Drásov, Bytýška, Lažánky, Čebín, Tišnov třeba, tady z blízkého okolí. No a vítěz by postoupil do sobotního hlavního turnaje, kde máme pozvané týmy, jako je Zbrojovka, Baník Ostrava, Olomouc, Jihlava, prostě tady ty moravské ligové týmy a jsem zvědavý sám na to, jak se naši kluci s tou ligovou konkurencí poperou. No, ale to mluvíte o mužích nebo o dětech? Ne, mluvím o tom turnaji přípravek. Jo, takže by měli přijet přípravky tady těch ligových týmů. A ty akademie, tím, že došlo k té koronavirové krizi, tak se vlastně zabrzdili, nebo jakým způsobem se to rysuje teď? Tak to je věc, z které máme jako úplně asi podle mě největší radost. Je to asi největší dárek k tomu 90. výročí, kdy minulý týden jsme se dozvěděli, že výkonný výbor v Praze FAČRu schválil naši žádost o udělení regionální střediska mládeže. Je to jednak velká úleva pro klub, že z ekonomického hlediska, že dostaneme určité nějaké dotace od svazu, ale hlavně největší zisk je taková jako kdyby prestiž sportovní. Naše týmy se budou moct přihlásit do soutěží, které hrajou ty střediska, to znamená, že
Příští ročník jsme se ještě shodli, že budeme hrát opět krajské přebory, ať si kluci zvyknou, ať se vyhrají, a pokud skončí v těch krajských přeborech do nějakého rozumného umístění, tak další sezónu bychom přihlásili divizi, která se tady v Kuřimi ještě nikdy nehrála, mládežnická. Takže těšíme se na to, bude s tím hodně práce, ale myslím si, že pokud ten trend nastavený, který tady v současné době máme, a kluci na sebe budou pracovat tak, jak pracují, tak z toho vůbec nemusí mít strach. A příští rok počítáte vlastně jako letos, že bys po této sezóně, že byste tu změnu dali, nebo až na přes rok? Teďka jaro vlastně vůbec nevím, jakým způsobem se bude dohrávat. Příští sezónu bychom ještě, to znamená sezónu 2021-2022, chtěli odehrát v krajských soutěžích a tu další sezónu bychom chtěli působit v soutěži moravských. A tím, že jste středisko vrcholového sportu, by se dalo říct, mládežnické Kopané, nebo to se vztahuje i na všechny týmy? A tady tohleto středisko mládeži, které jsme dostalo, se vztahuje na 4 týmy žáků plus dorazový ročník přípravky. Je to středisko, které prostě může dostat jenom určitý počet týmů v republice. Od nás z Moravy nebo z Jižní Moravy je tam Zbrojovka Brno, Líšeň, Boskovice, Znojmo, Hodonín a my. Myslím si, že budeme v této skupině týmu, jsme nováčci, takže pro nás to bude složité, ale budeme se pomalu učit a budeme se snažit, aby jsme se zapojili i do těch vyšších soutěží postupně. Jo. Asi pro ty kluky by to byl obrovský sportovní skok, kdyby jsme nastoupili zítra proti starším žákům zbrojovky, ale když na sobě budeme postupně pracovat a budeme tedy ty nejlepší kluky z okolí stahovat k nám, nabídneme jim kvalitní tréninkový proces, zázemí, podaří se nám tady vhodně ten náš stávající tým doplnit, tak si myslím, že bychom tam mohli hrát i důstojnou roli a hlavně ty kluci nebudou mít takovou jako potřebu z Kuřimska nebo Kuřima odcházet nikam do Brna, nikam do Líšně, do Zbrojovky. Můžou opravdu se věnovat tomu fotbalu tady a odejít do té Zbrojovky třeba v 15 letech, jak David Polášek. Jo. Já si myslím, že obrovskou práci zde odvedlo i pan ředitel základní školy na Jumance, kde se podařilo založit sportovní třídy. Takže ty kluci nejenom po fotbalové stránce, ale po celkově sportovní stránce zde v Kuřimi dostávají obrovský servis a je to opravdu jenom na nich, jestli toho využijou nebo ne. Tím pádem vlastně to bude motivovat i třeba čubinský hráče nebo lukovický, aby se upíchli tady v kuřimském klubu, ti nejlepší. No tak ta akademie by takovýmhle způsobem měla fungovat. Mělo by to fungovat tak, že by ti nejlepší kluci tady z okolí měli skončit v akademii u nás v Kuřimi. Samozřejmě nebudu říkat, že to tak vždycky je. To jednání s těma klubama v okolí je opravdu složité. Každý ten klub si ty nejlepší hráče samozřejmě chce nechat pro sebe, tak to je.